Tak ahoj, já vás zdravím na soutěži první pomoci pro základní školy. Starší žáci, mladší žáci, 3 stanoviště, kde poskytovali první pomoc, plnili fyzické testy. Teď jsme na stanovišti, kde jsme nosili medvěda bezvědomí a stavěli pusle. Je to jednodušší, než se zdá. Jednou bych to sem chtěla podat přihlášku a studovat tady. Jsme na stanovišti číslo 2, kde se žáci na základní škole můžou vyzkoušet ošetřit poranění kotníku a poranění páteře společně s tvrdou ranou na čelem. Jsem velmi rád, že tady ta soutěž se koná, neboť si myslím, že je důležité mladý žáky, studenty vzdělávat právě v této problematice. Pořádáme 28. ročník a letos tady máme víc jak 100 účastníků. A všechny vás zvu na příští ročník.